Můj minivlog, den 204. Dneska to byl docela pohodový den, vyexpedovali jsme zásilky, překonali jsme hranici půl milionu zaskleněných kusů na platformě Bricklink. Vzhledem k tomu, že se ale blíží víkend, tak si myslím, že to moc dlouho nevydrží, protože přes víkend chodí nejvíc objednávek. Přišla nám menší objednávka obalového materiálu, potřeboval jsem nějaké krabice do regálů a taky jsem objednal jeden obalový materiál, bohužel jsem vybral špatnou velikost, protože jsem byl příliš zbrklý, takže máme jednoho typu krabic zbytečně moc a druhý nám naopak úplně chybí. Krabice jsem rovnou složil, dal jsem na ně štítky a vyměnili za ty stávající krabice, které budeme potřebovat zase někde jinde. Vydal jsem dvě videa, taky jsem si hrál na kytaru, na Instagram jsem vydal 15 vteřinovou písničku, která stála fakt za to. Tento pracovní týden byl fakt náročný, takže odpoledne nebo večer už jsem toho moc nedělal, jenom jsem upravil nějaké fotky a výjimečně jsem šel spát před půlnocí, protože jsem byl fakt K.O.